Ahoj všichni, tady Kovit. Nevím, do jaké životní fáze jsem se dostal, ale nedávno jsem se odhodlal udělat tu nejnebezpečnější věc, kterou na českém internetu udělat lze. Navštívil jsem Mimi Bazar. A pokud na mě nezanechali žádné trvalé následky Jolanda, Láďa, Hruška ani zpívající Pavel Trávníček, look out my window, the way below. Tak Mimibazar.cz se o to zaručeně postaral. Často se v něm totiž spojuje slovo slad Jolandy, babicovské recepty a ta nejzvrácenější podoba češtiny. Tohle video je jen pro ty nejodvážnější z vás. Začal bych u jedné z mých starších parodií, konkrétně AZ Quizu, ještě z Gameball.cz. Přispěvatele do internetových diskuzí dělíme do několika různých skupin. Jmenujte jednu z nejpopulárnějších. České maminy. Pokud na českém internetu existuje nějaké epicentrum výskytu českých mamin, je to kromě Facebooku právě Mimibazar. Najdete tam vše. Krásné dupajdy, sexy župánek, tenisky pro mimísky, knihy pro těhulky, realistické miminko, kadibutku, výklad z karet, dobrý večer, gorily hledající maminky do svého týmu, nebo štěně, co hledá spolupracovnici. Aha, vždyť je to vlastně Mimibazar, ale to je teprve zahřívačka. Pokud nejste prakticky negramotní, bude pro vás návštěva tohodle webu ještě mnohem bolestivější. Třeba taková černá mykča pro maminky. To je teda výživný. Dozvíte se také, že zemská přitažlivost je sfiňa, nebo si můžete koupit plíny. A to ani nemluvím o dnes již notoricky známých slovech, která na Mimibazaru vznikla. Třeba mimísek, manža, příťa, bydlenka, snažilka, tvořilka, hobilka. To pravé peklo ale nastává, když se Mimibazarové bydlenky rozhodnou tvořit. Chihuahua! Chihuahua! Ne, nemám to špatně, takhle se to na Mimibazaru skutečně píše. Když tedy příťa dorazí domů a stará se o mimíska, má šikovná hobilka konečně možnost uplatnit své grafické dovednosti. V obludných kolážích tak nalezneme třeba dcerku jedoucí na medvědovi, nebo dítě ležící na konvi. Správná tvořilka se taky naučí se skrepíkem, v překladu scrapbook. Stáhne si frýkytík, v překladu šablonu, a vlepí do ní svýho mimíska. Ideálně přidá nesouvisející předvytvořené nápisy, rámečky, barvičky, ikonky a vyleze z toho třeba tahle hrůzička. Ostatní maminky nezapomenou ocenit smajlíkovým peklíčkem. Ne, nemám to špatně, takhle se to na Mimibazaru píše. Občas mohou mamky z mimáče chytnout inspiraci pro vylepšení bydlení. A tak například způsobí, že manžel už nikdy neukáže návštěvě ložnici. Jindy zase zabalí všechny knížky do stejných bílých obalů, protože knihy se přece nečtou, že jo? Čte se diskuze na Mimibazaru. No a když nějaký knížečky zbydou, může se to takhle krásně nadekorovat. Ideálně manžova oblíbená detektivka. Celý to opatlat Herkulesem. A teď výjimečně nemyslím ten salám. Když už jsme u těch salámů, dovolte mi vám představit jeden fenomén salámové figurky. Aby byl takovej salámista fakt vtipnej, musíte mu do pusy strčit cigáro a ideálně vytvarovat i pohlavní ústrojí. A když vám i to přijde málo, přidejte kondom. To je úleva. Třeba tohle konkrétně byl narozeninovej dárek pro manžela. Tohle. Já se obávám, že se s bydlenkou po obdržení téhle příšernosti rozvedl. A nebo se spíš obávám, že se nerozvedli a že se mu to dokonce líbilo. Každopádně jako tip uvádí tvůrkyně téhle obludnosti přidat do kondomu trošku majolky. Pro ten správný efekt. Koukněte se na rybařícího salámistu, já jdu zvracet. Když už jsme u toho zvracení, na Mimibazaru neskutečně frčí recepty. Z bydlenek se stávají vařilky a řídí se základním pravidlem. Levně, rychle, levně a hlavně levně. Poprosím citlivější z vás, aby se teďka nekoukali, myslím to vážně. Potom, co jsme snídali špagetové párky a svačili rohlíkovou pizzu, je čas na oběd. Začneme před krmem, ideálně třeba špízy ze šunky a ajdamu. Potom si uklohníme rajčatovou polévku z kečupu a jako hlavní chod zvolíme knedlíky. Ale ne tak ledajaké. Vezmeme dva plátky houskových knedlíků, potřeme je kečupem, mezi ně dáme junior, ajdam a kolečko cibule, obalíme v trojobalu a smažíme jako řízek. Knedlíky. S kečupem. V
trojobalu! Pokud existuje něco jako gastronomické peklo, tak tam po realizaci týhletý nechutný příšernosti musíte skončit. Za trest se budete navěky potření kečupem smažit v trojobalu mezi dvěma obrovskýma knedlíkama. Kolem vás budou místo čertů poskakovat salámisky a celý to peklo bude obalený v bílým papíru! A pokud vám zbyly nějaký houskový knedlíky, prostě je polejte jahodovou polevou a máte dezert. Zcela samostatnou kapitolou jsou na téhle webové reinkarnaci těhotného satana s vařečkou dorty. Začneme u těch slaných. Co třeba takový dort z mletého masa ve tvaru nohy, nebo je libo torso z šunkového salámu s petrželkovým ohambím? Tohle je vlastně asi jedna z nejnechutnějších věcí, kterou jsem za poslední léta viděl. No a nebo si prostě vymodelujte svýho mimíska v životní velikosti. Z masa. A pak tu máme i sladké dortíky. Nejvíce frčí model poprsí. Nevkusné, buranské, klasický mimibazar. Stejně se vsadím, že je to plněný kečupem, salámem a ajdamem. Ale tak co? Hlavně, že je manča spokojený. Tohle snad ani nemusím komentovat. Proč pro boha tohle to někdo dává veřejně na internet? To horší než tohle snad už nic být... Jo, teď je to vlastně mimibazar. Naštěstí byl, protože já končím. A asi už definitivně, protože tohle to bylo moc i na tak otrlého člověka, jako jsem já, kam se hrabe Doremi, kolotoč, nebo nahádáda patrasová ve vaně. Tohle je prostě úplně jiný level, protože tohle je reálný. Všechny ty recepty někdo uvařil, ty salámové figurky někdo poskládal a všechny ty knížky někdo fakt zabalil. Ty fotky taky někdo vyfotil, řekl si, je babička na gauči, to dám na net. Tohle peklo je reálný a tvoří ho převážně ženský kolem 30. Matky, které by měly mít trochu rozumu a vychovávat děti. A ne smažit knedlíky. No, tak doufejme, že jich aspoň není většina. Každopádně gratuluju vám, přežili jste tohleto video a pokud byste chtěli ocenit moji oběť, budu moc rád za like, sdílení nebo odběr, pusťte si i nějaký tematicky příbuzný videa, který jsou trošku starší a sledujte mě na sociálních sítích, já už nemůžu, prostě se mějte krásně a zase za týden ahoj!